Dobrý večer. Pro někoho je podnikání způsobem, jak dělat něco, co ho baví. Několik takových lidí vám představíme v dnešním díle magazínu Poker a já doufám, že bude bavit i vás. Co dnes uvidíme? V úvodní reportáži vám představíme Irenu Vavruškovou, naši špičkovou kadeřnici a spolumajitelku Vlasového studia, která spolupracuje s našimi i zahraničními předními fotografy, návrháři a výrazně se podílí na vývoji módy. Říká se, že se řemeslo dědí z otce na syna. Jak je na tom významný kadeřnický rod Vavruškovi? No, to je právě náš pevný základ, tovaryšský list mého pradědečka a výuční list pradědečka, který vlastně jsme se tady vystavili, aby všechny zákaznice naše věděli, že jsme skutečně největší kadeřnický rod v České republice. Tradice pokračuje nejmladšími profesionálkami z rodinné ságy, sestrami Petrou a Irenou. Řekla bych, že teprve dneska v tomhle věku člověk ocení tu tradici, ale v tom věku těch 12-13 let určitě ne teda. Kolikátá jste generace? Čtvrtá. Maminka Irena Vavrušková starší byla tou odvážnou dámou, která dala do pohybu kola podnikání. Nejdříve zřídila kadeřnický salon ve vlastním bytě. Za rok si půjčila peníze, zastavila rodinné nemovitosti a v roce 1991 založila vlastní salon se svými dcerami. V tomtéž roce se stává Irena mistrem republiky v kadeřnickém oboru a Petra získává titul Miss Prahy a Čech. Výborné antré do začátku podnikání. No, dobré antré byla hlavně odvaha právě naší maminky, která do toho šlápla a skutečně jako si vzala velké dluhy na vlastní bedra a která udělala ten obrovský krok do toho začít takhle samostatně ve velkým. Začátky podnikání nebyly vždy růžové. Alfou a omegou úspěchu je ale podle Ireny neustálé vzdělávání v oboru nejen sebe sama, ale i celého kadeřnického týmu. Já jsem se vlastně jakoby úplně nejvíc právě nakopla tím, že jsem investovala hodně do vzdělání a to bylo konkrétně, kdy jsem oslovila člověka, kterého jsem si velmi vážila z kreativního týmu právě těch nejlepších přímo v Paříži a tam jsem jela na exkluzivní stáž. A ta stáž skutečně byla v té době velice drahá, ale já jsem si řekla prostě, je to právě o té odvaze. Jen tak to nikdo nedá, dám to a do dneška toho nelituju. Irena, vám se říká královna drdolů, víte o tom? Nevím, ale je to hezký, to se mi líbí. Právě na tomhletom jevišti se snažím provádět své školení nebo stáže spíš, protože tady jsme v akademii. Tak tady dělám školení na zpracování dlouhých vlasů, módní trendy. Vy jste ambasadorkou. Co to obnáší? Co to je za titul? Je to lichotivý titul a prestižní titul, je to v podstatě vyslanec pro tu zem. A tím vlastně pomáhám při tvorbě nových módních kolekcí i svými fotografiemi a vlastně účesy. V každé zemi vlastně mají takhle velké firmy několik kadeřníků, tak 3 až 4. Je to vlastně taková prestiž. Vy nejenom, že sledujete módní trendy, vy se i podílíte na tvorbě nových trendů, nových stylingů. Jak konkrétně? Konkrétně to je právě focením těch nových kolekcí střihů a barvení pro období jaro, léto a podzim, zima. A jsem vlastně i se svým celým týmem, se svým salonem, členem francouzské akademie, je to od Coiffure Française, vysoké kadeřnické umění a tam se vlastně učím i přesné technologie a střihy pro to dané období. Ireno, kde berete inspiraci? Na celém světě. Po celém světě spíš, protože hrozně ráda cestuju a od dob, kdy jsem byla v reprezentaci a zjistila jsem, že nejlepší módní trendy jsou prostě sbírat po ulicích celého světa. Jste spokojená? Je pravda, že je to až zarážející, jak odhadla moji povahu, protože když mě ostříhala z těch dlouhých vlasů, viděla jsem se v zrcadle, tak jsem si řekla, jo, to jsem já. Jste dobrý psycholog? No, já myslím, že dobrý kadeřník je dobrý psycholog. Jak je podle vás v této branži důležitá týmová spolupráce? Musím říct, že týmová práce je pro mě v podstatě jedna z nejdůležitějších věcí tady, na který vlastně lpíme. Protože si myslím, že vzhledem k tomu, že jsme tady už 14 let, skoro 15, tak jsme se snažili tady vybudovat v podstatě takovou jednu velkou rodinu. Já myslím, že jsme skvělý tým, že spíš už je to jako rodina a ne tým. Jaké jsou holky, Irena s Petrou, jak byste je charakterizovala? Přátelský, hodně naučej. Já myslím, že v pohodě úplně. A kdo převezme rodinnou štafetu, můžeme se těšit na 5. generaci kadeřnického rodu Vavruškovi?
Já jsem se spíš chtěla vždycky věnovat nějakému designérství nebo takhle. A protože nevím, jestli by mi tak šla jako třeba ta spolupráce s lidma, ale jako bavil by mě třeba česat, ale nechtěla bych se tím asi živit. Já už jsem viděla mámu česat, moc se mi to líbí a chtěla bych být kadeřnice jako ona. Co je podle vás nejdůležitější vlastnost pro člověka, který chce vyniknout ve svém řemeslu? No, já si myslím, že vím, je to odvaha. Protože až teprve ten, kdo má skutečně odvahu udělat něco trochu víc než ty ostatní, tak pak ta jeho práce je víc vidět a všechno je víc vidět, takže to o odvaze.